Konečně video nás uvěznil Hakibaki se známé videohry Poppy Playtime a naším jediným způsobem jak utéct je se vždy probourat do další místnosti. Takže jestli tě zajímá, jak to dopadlo, tak se dívej až do konce a my jdeme na to! Lidi, v této místnosti toho fakt moc není. Zatím jediný nástroj, co u sebe mám, je tato malá sekírka, ale s tou asi moc nezmůžem. A všiml jsem si, že vedle mě je tato schránka, ale bohužel je zamčená a na ní je tenhle ten děsivý Yagi Bagi. No jo, sleduj, a tady ještě takovýhle páčidlo, tak to si radši vezmu, kdyby něco náhodou, no. Jo, to bylo opravdu. Tou sekírkou bys to mohl zkusit vypáčit. Jo, to je pravda, zjistíme, co je uvnitř. No, to nejde vypáčit, budu do toho muset opnout. Tak pojď. A co tam je? Nevím, nedokážu to otevřít ještě. Smažka, Víťo, hlavně se musíme držet u sebe. Jo, co to je? Co? Nějaká kazeta. No teda, kluci, uvnitř je videokazeta. No, ale znamená to, že se musíme tedy hned probourat do další místnosti. No tak tomu vemem to páčidlo. Co? Viděl, jdi se tam podívat. Co? Wow, no kluci, tak sem musíme vlézt. Tak jdem na to. Lidi, myslím si, že tuhle videokazetu bychom mohli použít do přehrávače, který je v téhle místnosti. No, tak uvidíme, co na tom bude. Každopádně lidi, pokud se vám líbí merch, který mám momentálně na sobě, tak rozhodně běžte do popisku na stránku fizyshop.cz, kde ho momentálně můžete zakoupit. Tak jo, pojďme kluci. No, už lez. Tak, dobrý. Potřebujeme ještě to páček. No počkej, já se tam nedostanu. Dobrý. Umi, pojď. Dobrý. Radši za náma zavřu. Tak, kdyby někdo přišel. Tak. Myslíte, že to bude fungovat? No, co to dělá? Co? Co je? Co jste to povolá? Co po nás chtěj? No, tak to nevím, kluci. Komu máme dát odběr? Co? Jenom nám dejte odběr. Nikomu jinému. Co se tam děje na tom videu? Co? Viděl! To je Haki Baki! Haki Baki! Viděl, dělej něco! Dělej něco! To nejde! Pořádně! Pořádně, Viděl! Tak ještě! Dělej! Viděl! Já se snažím, Bobby! Pozor! Pozor! Pozor, Viděl! Tak tak, kluci, kvalejte! Dělej! Dobrý! Už tady není, kluci! Co to je za místnost? No vůbec nevím, kluci! Tak tohle bylo fakt vofou, s málem jsem se nemohl dostat přes ty kazety, strašně těžko se to probourávalo. Jo. A navíc je to úplně bordel po nich, ale to je asi jedno, měli bysme jít do další místnosti. Jo, jdeme! Kluci, pojďte sem rychle, tady nechci být sám, co když přijde Hagi Wagi! Ježiši, pojďte rychle! Pomi, ty se do toho celý zamotáváš! Pomi, to hrozný, tak sem rychle pojďte, já tady nechci být sám, šup! Koukejte na ty děsivý obrazy! Jo! Já tady nebudu, pojďte rychle! Kluci, všechny ty obrazy jsou děsivý, ale tohle vypadá úplně jako východ! Jo, snad tady za chvilku bude, no, ale koukej na tuhle nechutnou růžovku! Co? Která má takovýhle chapadla, fujte! To vypadá jako pavouk! No, jo. Ale tenhle ten obrázek je asi nejhnusnější, ten tady ani nechci! Pojďte! Ježiši! Co dělá? Sakra! Kam jde? Co? Nevím, ale vypadá to, že tam má žebřík. Co budeme dělat? Já nevím, ale musíme do té místnosti jít. Co? Já tam nechci. Jinak se nedostanem ven. No kluci, vypadá to, že už odešel. Už je pryč, já tam ale nechci. My ale musíme. Tady taky ale nechci bejt. A sakra! Lidi, jelikož v první místnosti jsme byli zamčený, tak jako tak nemáme šanci se dostat odsaď pryč druhou stranou, což znamená, že budeme muset tohle plexisklo probourat. Tak ho probouráme a doufejme, že Hagi Wagi momentálně už odešel. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme teda na takových 50 tisíc, tak běžte a klikejte a my to jdeme rozbít. Co? To vydrželo docela. No jsme tady. Jo, tady jsou kuličky. Jo, tak tady si můžeme kluci dokonce i hrát. Víš, na co čekáš? Rychle po žebříku, to je naše šance. Co? Haki Baki nám ho bere. Ne. A sakra.
okna! Fapuj, tady je malé Hagibagi! Fapuj! Tady je další! Co? No teda? Tady mám nějaký plišáky, to je asi na hraní! Kluci, vidím další! To je jeho herna, nebo co to je za místnost? No nevím, třeba to jsou jeho děti! No, můžeme si tady hrát, ale kluci, spíš bych šel dál, ale vypadá to, že tady je to za plotem! Ach jo! Lidi, říkám si, že zničit tyto mříže bude opravdu složitý, protože Víťa má pouze malou sekirku a Humiho páčidlo mi tady taky nepomohlo a navíc ho zapomněl, takže musíme to nějak vytrhnout, no? Zkusím do toho kopnout! Au! Ah! Dobrý, kluci, pojďme dovnitř! Už lezu, kluci, počkejte! Co? To je ta kytka, nebo ne? Co? Jako východová kytka. Jo, to by mohlo být ten východ. Ale koukněte, co je vedle ní, tenhle rostomilej pejsek, tak doufám, že to není stejná pokutvůrka jako tohleto. No snad ne, ale vypadá vážně rostomilé. No, a tady je tahle ošklivá panenka. Fuj, tajblo, děsivá. Co? Máme jen minutu na to se odsud dostat. No, to máme. Tak to teda... jsme si chvátli. Co? Kluci, sirena! No, vypadá to, že Maggie Huggy se chvátli. Rychle, dělej něco. Rychle, musíte to zničit. Co to bylo? Rychle, Víťo, rychle. Dělej. Chvátejte, už je tady. Jsme místnost, ale Huggy Wuggy je furt za náma! Rychle, zatlučil tady! Co? Už se sem nedostane! No asi ne! No jakože paně, tady je hlubová panenka! Vem si to! Rychle pryč, pysi, pojď taky rychle! Dobrý, zdravé, tohle je totiž unikovej východ! Tak jo lidi, vypadá to, že jsme už úplně na konci a upřímně jsem rád, že jsme to zvládli úplně stejně jako ve videohře. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně běžte dolů, klikněte tlačítko lajku, pojďme teda takových 50 tisíc a pokud nechcete, aby na vás v noci přišel Huggy Wuggy, tak rozhodně klikněte i na tlačítko odběr a zvonečko, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak se mějte hezky a příště zase ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na fizyshop.cz a hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!